Na samotný závěr, já doufám, že za takového přítele Lidic můžeme považovat i paní Zitu Oberwalder, která věnovala svoji životní energii tomu, aby přišla do Lidic a Lidice na svých fotografiích zdokumentovala. A za to bych jí chtěla velice poděkovat a vám bych chtěla poděkovat za to, že jste přišli na tuto výstavu.